já jsem, jo? Vypni to. Spouštíme. Ahojte, já jsem Dexter a vítám z dalšího videa. Jsem tady společně s Jim a dneska budeme natáčet zprávy. A teď se koukneme na nějaký ty zprávy, jak se říká. Co to? Tady nám vyhledává nějaký ty, No, nějaký ty a videa teďko- zlý, A teďko, no, a teď uvidíte islámistu jednoho, který patří mezi islámisty. ale ne, teďko bude video od Islámista. Míšovi, on se jmenuje Z Míšový, z kanálu Míšovy šílenosti. A teď uvidíte jednoho islámistu. Míšovi šílenosti. A ta písnička, co vám dneska chceme pustit, se jmenuje trošku divně. Už vás seru zas. A je to vlastně. A už na to natočil plno lidí parodii. A jednu si teď pustíme. Ne, to ne. Počkej. Tady no. Videa. Tak no. Tak, to vyhledej. Stopni to. Tak jdeme na to. A teď uslyšíte tu písničku, jak jsme jmenovali. Vidíte, takový debil. A poslechneme si to, můžeme ještě dál. Ve světě CSK. Kripl. Přesně. Ve světě CSK. Konzervativním jsem rád, je rád tempím na midu. A hlavně tam nejsou žádný. Musím se najít na něco kouknout. Tak, a tady jste viděli to video. A ještě se vás zeptám na jednu otázku. Milujete Goga? Víte, Gogo je debil. víte, Přesně. co vyhledáte pod jménem Gogo? Za prvé, Gogo je iluminát. Za druhé, Gogo je gay. A za třetí, Gogo a nějaký bláboli. Gogo zmrt. Tak si pustíme Gogo je gay. Ty retarde, co tam máš, vole? Gogo. Svoje hračky to ani. A pustíme si, jak on tomu říká jeho song. A je to Teda jednoho kluka, který udělal ní parodii. Totiž i ten song, který jsme předtím kazali, takový parodii na toho kluka. Míšově kýlenosti. Šukanosti. Už. tak. Bohužel je to hodně sprosté. Prosím, nedávejte sem děti menší než 5 let. Děkujeme! Ty jsi čůrak. Děkujeme za odběr.
ty děcka, vypadněte. Dobrý rýmy. Teďkon. Stop. Stop. Je tady vidět, jak nesnáší toho Goga, jak vždycky tam přidá úplně ten hlas, jako ty jsi strašná! Píp a tak dál. Ale, a pokud jste si mohli všimnout, tak to natáčí sám Gogo. No, a teď uvidíme, co bude dál. Stop. Tohle provokátor, churáka, tady mě točky, udarám se skončím. Jo. Tak, a teď začínají teprve pravé zprávy. Teď se budeme bavit o islámistech. Jestli víte, před asi 2 měsícema zemřel John Rozparovač. Říkal si takhle. A no, jejich největší terorista zemřel. No. Jmenoval se Je to smutný. Pustíme si k tomu jednu super písnička. písničku. Takže, pustí. Doufám, že nám to trošku přiblíží jeho smrt. Ne, to bylo jen vážně prdel. Ty tam myslíš kurva vážně. Já jsem ho měl tak rád, kurva, já jsem tady seděl vodíčku. Ne, to bylo A dneska tady nějak vedro. No a počkat. Já jsem se sundat. My dva, jo? Čus! Tak jsme tu zas. On na maskot jako přišel jako debila. Jo, Začal tady jako... no, víte, tak za to. však jste teď slyšeli smutnou zprávu a tady brečel. A teďko za chvíli musíme vám něco říct a musíme si k tomu stoupnout. Takže je to tak. A musíme o tom se pobavit, protože zprávy dneska na ČT1 budou v 7 hodin a půjde to o to, že... Ty piču, Ne, on nám dostihl, rychle, pojď!